LMC Nahrávky. V dnešních nahrávkách mám hned tři hosty a budeme se bavit na téma zaměstnaneckých průzkumů. Je tu se mnou Michal Musil, Customer Success Manager z LMC, přímo z produktu Arnold. A pak tu máme také dva spokojené klienty, právě Arnolda ze společnosti Gaznet. A je tu se mnou Helena Steinerová, dobrý den. A je tu se mnou Petr Pěčka. Dobrý den. Dobrý den. Pojďme si na začátek představit trochu Arnolda, Michale. Mohl by si nám tak v krátkosti ve dvou větách říct, co to je, a pak taky představit tu svoji roli, co ty tam máš na starosti. Jasně. Arnold je konverzační robot, který pomáhá zjišťovat zpětnou vazbu na témata okolo adaptace zaměstnanců, spokojenosti, kultury nebo třeba i kandidátské zkušenosti. To, v čem je odlišný, že to probíhá konverzační formou, která je lidem bližší, je to taky jako neformálnější. Takže Arnold je nástroj na zjišťování efektivní zpětní vazby a ta moje role je, že pomáhám klientům implementovat Arnolda a bavit se s nima o tom, jak ho používat, aby to pro ně mělo praktický dopad. Takže tady s našimi milými hosty si v každodenním nebo každotýdenním kontaktu, dá se říct. No, ještě s kolegy dalšími jsme v častém kontaktu. Mm. Tak si pojďme představit trochu společnost Gaznet. Mohla byste nám, Helena, říct, co ta společnost dělá, čím se zabývá a jí trošku zařadit pro personalisty, kolik má zaměstnanců a jak jste po České republice rozvrstvení? Určitě tak, že Gaznet je společnost, která na území České republiky provozuje největší plynárenskou síť. My zabíráme asi 80% území a naším hlavním oborem podnikání je dopravovat plyn do všech domácností a také do firem. Pokud jde o velikost firmy, v tuto chvíli máme asi 2300 zaměstnanců a asi 900 z nich pracuje v terénu, to znamená, jsou to ti plynaři, naši kolegové. A co je vaše role ve společnosti? Tak já jsem zodpovědná za tým, kam spadá nábor, rozvoj zaměstnanců, nastavování firmní kultury, spolupráce se školami a také průzkumy. A vy, Petře? Já patřím do týmu tady Helči a jsem zodpovědný za, řekněme, digitální rozvoj v Gaznetu. Jsem tam se střihnul nábor nějaký, když je třeba, když jsem začínal jako rekruter. A plus mám na starosti dvě komunity, kulturní tým, digitální ambasadory. A vše, co se týká jako našeho týmu, tak když spadne pod moje ruce, tak se to jako velmi rád ujmu tak různě. Chtě dělat cokoliv. Tak se pojďme podívat na toho Arnolda. Můžete nám přiblížit vaši cestu s ním, kdy jste ho poprvé použili, proč? Jaká byla potřeba? My jsme ho poprvé použili téměř před 2 lety, v září roku 2020. A je to z toho důvodu, o tom se určitě Helča potom ještě zmíní, jak jsme se oddělili od skupiny, tak vzniká nová firmní kultura, která jako běží stále. A vzhledem tomu, že jednou z našich hlavních jako firmních hodnot je bezpečnost, tak my jsme potřebovali posílit tu bezpečnost mezi zaměstnanci. Tak jsme se zvolili jsme tady nástroj chatbota Arnold, abychom napřímo komunikovali se zaměstnanci, získali zpětnou vazbu, tak to byl ten první impuls. A vlastně doteďka pořád s ním stále běžíme, s Arnoldem, a za tu dobu už jsme měli 27 celofirmních průzkumů a 5 takových menších divizní, to znamená, že když třeba nám řekne biznis, chci udělat Arnolda jenom pro Brno, protože potřebuji něco probrat jako s lidma z Brna, nebo chci udělat Arnolda pro moji IT divizi, nebo pro ženy a takhle, tak to je taky možné. Tak to jsme měli už 5krát a asi to bude jako čím dál tím víc. A asi to číslo je poměrně vysoké, 27 to vychází za ty 2 roky skoro 2,2 za měsíc. Tak my jsme to byli nastaveno, že jsme střídali témata bezpečnost a softové věci týkající třeba firmní kultury, firmní strategie, vzdělávání, spokojenosti. A tak to je 40% tohle, 40% bezpečnost a 20% jsou doplňkové Arnoldikty, které se týkají třeba, že pozdravíme zaměstnance nebo jsou nějaké soutěže, nebo jsme se teďka nedávno ptali, jak se vlastně lidem s Arnoldem jako komunikuje. Můžeme ještě dovysvětlit, Michale, jakým způsobem vlastně Arnold funguje. Petr mluvil o tom, že tam jsou že 27 jako průzkumů v nějakých kategoriích. Můžeš nám to přiblížit? Jasně. My máme nějakých jako plus 35 témat předpřipravených pro klienty, který jsme za ty 4 roky vytvářeli v nějakém týmu sociologů, metodologů, ale i jsme do toho měli připozvaný personalisty, různí jako experty, takže máme nějakých 35 předpřipravených témat.
a s klienty můžeme vytvářet ještě vlastní téma. Tam máme v týmu dva metodologie, které s klientem si můžou sednout. Klienty často nabrýfuje, už mají nějakou představu toho, co chtějí zjišťovat, a my jim vlastně stavíme průzkum na míru. A vlastně ta forma toho sběru dat tak funguje podobně, jako když si s někým chatu na WhatsAppu nebo na Facebook Messengeru. Arnold není umělá inteligence, je to vlastně strukturovaná konverzace, my tomu říkáme takový konverzační strom. A takhle vlastně funguje ten sběr dat, že to je takový vlastně taková konverzace právě s Arnoldem. Helena, proč jste zvolili tohle řešení a ne třeba nějaký klasický zaměstnanecký průzkum, které známe z jiných firem? Tak hlavně proto, že Arnold dokáže klást otázky, které my chceme pokládat. My jsme se vyzkoušeli řadu průzkumových nástrojů a v době, kdy jsme se právě oddělovali od mezinárodní skupiny a vznikala samostatná společnost, tak tím jsme si potřebovali nastavit svá vlastní témata, svoji vlastní novou strategii a potřebovali jsme klást otázky, které se týkají témat, které v tu dobu, i v dnešní dobu, i dnes potřebujeme řešit a to nám ty standardizované průzkumy neumožní. A taky je to proto, že my chceme, aby lidi dobře rozuměli tomu jazyku a ten si nastavujeme sami také. I prostřednictvím takzvaného kulturního týmu, kterého se stará tady Peťa, kdy otázky, které mohou lidem i hlavně v terénu znít příliš korporátně a nesrozumitelně, tak nám pomáhá kulturní tým překládat. Vždycky nám řeknou tady tuhle otázku, bychom asi položili jinak, tak aby byla pochopitelná. A nám ten nástroj, ten Arnold, umožní takto otázku formulovat. Můžete nám dát třeba nějaký příklad, co jste takhle přeformulovali, aby tomu lidé rozuměli? Ono asi konkrétní větu si nespomenem, ale de facto měli jsme třeba Arnolda de facto na jakýkoliv téma, dali jsme to kulturnímu týmu a hned se nám ozvali, hele, tady tuto otázku prostě to nepochopí, protože to je to fakt moc korporátní, napište to jinak. My jsme napsali jinak a řekli, je to super, jakože konkrétní název. A co to je za lidi, ten kulturní tým? Tak to je tým složený z dobrovolníků ve firmě, kteří chtějí dělat něco víc pro firmu. A je to taková komunikační spojka mezi vedením a zaměstnanci. A pomáhají nám, já bych to řekla, dělat takové PR na věci, které potřebujeme posouvat dál dopředu a komunikovat o nich. A nebo nám pomáhají otevírat oči. Třeba vedení otevírají oči tím, že adresují podněty ze strany lidí, co se třeba lidem líbí, nelíbí, co navrhují a tak dál. Nebo naopak vysvětlují i lidem v blízkém okolí, proč se vedení rozhodlo, jak se rozhodlo a tak dál. Chcete něco dodat? Já bych chtěl dodat jenom, že jsou to vlastně zaměstnanci, kteří mají jinou pozici a tohle dělají nad rámec své práce, že to není, že bychom si nabrali nový tým. 20 lidí a že budou kulturní tým, ale je to mix ženy, muži, věkově jako rozdílné, nováčci, seniori ve společnosti a taky regionální. Takže jsou jako ambasadoři, kteří jsou jako spojka mezi vedením společnosti nebo v té struktuře a mezi či ostatními lidmi. V čem vám třeba Arnold pomohl? Měli jste nějaký problém, který jste chtěli na začátku vyřešit a jakým způsobem jste na to šli? Tak tady bych chtěl říct takový hezký příběh o firemní kultuře, respektive hodnotách, vzorcích chování. My jsme měli tři hodnoty, jak už jsem zmínil, bezpečnost, spolehlivost a měli jsme profesionalitu. Nicméně u té profesionality jsme se nebyli jistí. Tak jsme, jestli to je ta správná hodnota, tak jsme pomocí Arnolda se jednoduše zeptali na takové dvě základní otázky, proč jsi ve firmě, nebo co se ti vlastně ve firmě líbí a naopak, co se ti nelíbí. Z toho jsme získali 1800 různých odpovědí, které jsme analyzovali i za pomocí třeba Power BI nástroje a vzniklo nám z toho, řekněme, 20 takových jako okruhů. Pak jsme s kulturním týmem měli výlet na Mars, to bylo jako virtuální pomocí Mira, pomocí nástroje Mira, jsme byli virtuálně na workshopu jednodenním a tam jsme se to probírali do hloubky a vzniklo nám z toho vlastně dalších třeba 8 hodnot, které se vlastně propojovaly a ve finále ten respekt, nová hodnota respekt nahradila profesionalitu a board nám to schválil, všichni říkali, že to je ta přesná hodnota, která nám chyběla, která vyjadřuje lidskost ve firmě a u nás se to navazuje na ESG aktivity a podobně.
A krásný kolega z kulturního týmu v tom v jedné té naší soustě řekl bezpečně, spolehlivě, s respektem. A my všichni úplně jo. Jakože máme slogan. Máme slogan. A máme ho do teďka, že jo? Máme ho i na podpisech. Takže vám ten průzkum v podstatě dal i podklad pro to, že jste si udělali workshop přímo s lidmi z firmy a ty hodnoty vzešly vlastně z té firmy, nebyly zhora napsané a tak, jak to občas někdy vídáme. My Arnola pokládáme za takový inkluzivní nástroj, řekněme, když se bavíme o diverzitě a inkluzi, tak to je právě ten nástroj, který nám tu inkluzi pomáhá dělat, protože máme ty lidi po celé České republice, tak není možné se s nimi scházet pravidelně, protože osobní kontakt je samozřejmě ten nejcennější, ale to nejde a proto nám Arnold pomáhá právě startovat dialog s lidmi. Můžeme se takhle bavit společně o tom, co ty lidi baví, co je naopak nenaplňuje a na to se snažíme reagovat. A možná u těch hodnot jsme jako nezůstali, protože jsou tři slova a každý si pod tím představí něco jiného, tak díky Arnolda jsme se potom ptali, co pro tebe znamená bezpečnost, co pro tebe znamená spolehlivost a co pro tebe znamená respekt. Tam nám také lidi psali, to jsme také zanalyzovali společně s kulturním týmem a vzešli nám z toho takzvané vzorce chování. To znamená, že každá ta hodnota má teďka tři takové hezké věty, co znamená spolehlivost. A pro manažery jsme to upgradeovali, že tam je toho trošku více, aby oni věděli, jak pracovat s tím svým týmem, z nováčky. A je to takový hezký jako příběh. A který se stále rozvíjí. Který se rozvíjí a jsme inspirovali jako kolegy z jiných firm, tak doufám, že to bude fajn. Michale, tady už to několikrát zaznělo. Je tam tedy možnost si Arnolda přizpůsobit na míru dané firmě? Jo, je to tak. My jsme nějakých 2,5 roku zpátky mysleli, že budeme vytvářet předpřipravený témata, který si firmy budou pouštět, ale když jsme pak jako v reálu s firmama pracovali, tak jsme zjistili, že někdo si chce někam přidat otázku, někdo odebrat otázku. To, co bylo spíš jako důležitý ještě víc, že si chtěli trošku přizpůsobit tu tonalitu té konverzace svojí firmní kultuře, takže někdo tu firmní kulturu má jako hodně neformální a my jsme třeba, i když Arnold neformální v té konverzaci, tak ještě se snažili být víc neformální. A někdo ji zase má třeba formálnější, nějaký zdravotnický zařízení, tak si lidi mezi sebou vlastně vykají. My Arnolda máme posazenýho dotykání, takže k tomu, aby on zapadl do té kultury, tak si ho třeba potřebovali jako přepnout vlastně do vykání. Takže jsme jako rychle pochopili, že je důležitý mít předpřipravený témata, protože klienti často nemají nějaký metodologický background a nemají specializaci v tvorbě průzkumu, to je ta naše kompetence, ale potřebuji si to trošku jako přizpůsobit tu konverzaci. Takže máme takový konverzační designér, kde často s klientem nad tím sedíme, vlastně děláme nějaký úpravy, ať už v té tonalitě té konverzace, nebo přidáváme, odebíráme otázky, ale hodně témat děláme i na míru, jako právě třeba ty hodnoty, kdy je těžký vytvořit nějaký obecný téma, ale potřeba to klientovi vytvořit jako úplně na míru, takže třeba 1/3 průzkumu, který pouštíme, tak jsou opravdu jako customizovaný. A už někdo chtěl třeba i si změnit toho avatara, že nechtěli, aby to byl Arnold robot, ale že mají třeba nějakého svého maskota? Jo, občas se ptali, ono to úplně tak jako není jednoduchý, takže ještě se to nestalo, ale všichni Arnolda zkousli, občas Arnold jako se stane jako takový nějaký člen té firmy, když tam funguje jako dobře. Takže. Vnímáte to taky tak, že se o něm třeba ty lidi baví mezi sebou? Jo, myslím, že tam byla nějaká otázka, nevím už, od koho to padlo. A jestli bude mít Arnold Fousy, nebo... jo. Někdo ho přejmenoval na Arnošta. Jasně. K tomu mě napadá, vy máte, jak jste říkali na začátku, hodně zaměstnanců v terénu. Jakým způsobem vlastně sbíráte ty data? Jak s nima hovoří ten chatbot? Tak ten Arnold konverzuje s lidmi přes telefon, vlastně přes tablety, taky přes počítač a většina lidí v terénu je vybavená smartfony. 90% lidí určitě, takže může jednoduše přes SMSku kliknout na odkaz a nastartovat konverzační vlákno a odpovídat jakoby v pomocí, nebo vypadá to jako, kdyby si SMSkoval s někým. Jako. Takže to je přes SMSku, nebo je to jakoby ve webovém prohlížeči? Je to jako přes e-mail, anebo přes tu SMS, že v SMS je odkaz. A třeba já z kanceláře mám nastavenou SMS, protože mi to vyhovuje více, tak přijde mi SMSka, kliknu si na odkaz. A je to vlastně, kdo chce si změnit, jako, že mu to přijde do SMSky místo e-mailu, tak stačí se to změnit a je to. A kolik těch lidí to vyplní každou tu konverzaci nebo ten blok, jak jste říkal, že jste jich měli 27, tak už máte asi nějaký data? Máme. Máme vysokou účast, my máme určitě kolem 80%
účast, možná víc než 80. I víc, no. No, někde 90, ale v průměru 85 bych řekla, že bych za ty dva roky by se to dalo takto zprůměrovat. A Michale, mají klienti možnost tam vidět i nějaké takové statistiky? Jo, vidějí tam jako návratnost a potom mají vlastně report, kde vidějí ty výsledky toho zaměstnaneckého průzkumu. Jsou tam nějaké možnosti analýzy základní jako těch dat v tom reportu. Ale my hlavně koukáme na návratnost. To je pro nás takový jako důležitý signál toho, že ty průzkumy jako ve firmě fungují. Ono to nikdy není pouze o tom nástroji, ale je to o té firmní kultuře. Takže jako dobře Arnold funguje ve firmách, kde je nějaká větší otevřenost nebo už jako dobrá kultura. Takže i někdy ta návratnost toho, jak se lidi jako chtějí zapojit a dát zpětnou vazbu na nějaké věci, může být trošku odrazem toho, jakou třeba ta firma má kulturu, otevřenost, nějaký psychologický bezpečí mezi sebou ty věci sdílet nebo dávat zpětnou vazbu k něčemu, třeba negativní. A je tam i vidět, kdo jak odpovídá, nebo je to anonymní? No, tak ono je to defaultně nastaveno tak, že je to transparentní nástroj, ale my jsme si ponechali anonymitu. Takže jde to přepnout jako anonymní nástroj, tak aby se každý mohl otevřít tak, jak potřebuje, a naše firemní kultura ještě není tak strašně daleko, abychom si mohli dovolit být tolik transparentní, nebo mám pocit, že ti lidi nejsou tomu tolik otevření. Mm-hmm. Já to jenom upřesním, vlastně Arnold má tu anonymitu volitelnou, takže je možný vlastně nechat na samotných zaměstnancích, jestli si s ním chtějí povídat anonymně, anebo pod svým jménem, buď v celý konverzace, nebo u jednotlivých otázek, ale my to hodně řešíme jako s klientama, jak to nastavit, protože to je jako téma citlivý, takže zrovna s váma, s Gasnetem, jsme vlastně se rozhodli, že nějaký průzkumy pojedeme celý jako anonymně, ale třeba ty témata k té adaptaci, tak zase jedem vlastně pod jménem, jestli se nepletu, protože tam, když má nováček s něčím problém, tak jako je blbost, aby byl anonymní, protože mu nikdo s tím nepomůže to třeba řešit nebo to posunout. No. Ale tu anonymitu řešíme s každým klientem, aby jako to sedlo do toho, v jaký oni jsou jako situaci. Mm-hmm. Takže se s tím dá flexibilně pracovat. Dá, no. Mm-hmm. A i kolik času potřebuje ten zaměstnanec k tomu, aby vyplnil ten jeden blok? Protože to je taky otázka, na co se docela často stěžují, že jsou ty průzkumy dlouhé, že se jim to nechce vyplňovat. To je podle téma, které máme, ale většinou my se snažíme dávat maximálně kolem 5 otázek. Jako maximálně. Někdy jsme měli 10 třeba těch otázek, ale snažíme se, aby to bylo jako dynamické, protože když si člověk představí, že to vyplňuje potom na telefonu, tak to musí jít jako rychle. Ani tam nesmí mít příliš dlouhý text. Já bych řekl tak jako 3-4 minuty a je to o tom, když se člověk jako napsat v podzřené otázce jako dlouhou odpověď, tak se může rozepsat na 10 minut, ale když bude krátka, tak fakt za 3 minuty je hotovo. Už jsme teda probrali, jak to funguje, jakým způsobem se dostávají ty průzkumy k těm lidem. Řekněte mi ještě z vašeho pohledu jako HRistů, procesně, jak to máte nastavení. Říkal jste, že je to asi jednou za 2 týdny, že to bývá docela tak jako často. Kolik vám to zabere času? My jsme to měli nastaveno jednou za 2 týdny, že se střídal jako bezpečácký Arnold, takzvaný, a ten HRový, nebo jak jsem říkal, ty témata jako týkající se spokojenosti, firmní kultury a podobně, a bylo to hodně a už i zaměstnanci psali Arnoldovi, jakože co by chtěli změnit, že je přearnoldováno, tak jsme od letošního roku, od ledna, nastavili pravidla, že jednou měsíčně a dost, a změnili jsme i den na středu místo pátka, a ono ten průzkum běží 6 dnů, takže vlastně ve středu to běží a v pondělí přijde připomínka těm, co to nevyplnili, jakože připomíná, že máš vyplnit průzkum, jestli chceš, takže my jsme teďka už jenom jednou za měsíc. Ale když jsme jeli 2x do měsíce, tak to bylo poměrně náročné pro agendu toho člověka, který se s tím jako zabýval, protože zaprvé tam musíte nahrávat firmní strukturu, která se může měnit, nováčci, odchozí, příchozí. To admin prostředí je poměrně jako, bych řekl, jako jednoduché, ale ten člověk, já s tím nějaký čas jako stráví, takže když jedete 2 průzkumy za měsíc pro celou firmu, tak je třeba s tím počítat, jako jsme tak trošku počítali, že to může až skoro jako čtvrt úvazku jako vzít, nebo jako na... Ale teďka, jak už to je míň, tak je to samozřejmě míň. Ale zase teďka ono se to posouvá všem dopředu i v Arnoldovi, že ta práce jako ubývá. Jako, že do budoucna, že by to mělo být jako co nejvíc jako automatizovanější. Michale, jakým způsobem předáváte klientům potom výsledky? Mají to tam taky automatizované, nebo jim i nějak pomáháte s interpretací?
Jo, je to tak, že administrátor, což je často personalista, tak má na starosti nebo často řeší spuštění toho průzkumu na celou firmu. Lidem přijde pozvánka do SMSky nebo do e-mailu, jak si to vyberou, kde je odkaz, na který klikají, vyplňují průzkum a v reálném čase vidí výsledky v administraci. A to, co je vlastně důležitý, že my vytváříme reporty pro každého manažera. Takže když někdo vede divizi, tak vidí reporty za celou svou divizi. Když někdo vede tým třeba o 7-10 lidech, tak vidí výsledky toho svého týmu a ten administrátor může ty výsledky toho průzkumu rozeslat všem manažerům. Takže manažerům přijde do e-mailu, a tady Arnold, povídal jsem si s tvýma lidma o tématu spokojenosti, tady máš výsledky, je tam unikátní odkaz, na který on klikne a vidí výsledky za svůj tým, divizi nebo třeba celou firmu. A takže vytváří se tam nějaký seznam reportů, který se dají manažerům jako rozposlat, když je to třeba nějaký téma, který pro manažery není jako relevantní, typu nevím, kam pojedeme na team building, co zajímá třeba organizátora toho team buildingu, ale ne každýho manažera, tak to rozesílat nemusí. Pro nás je vlastně hrozně důležitý, že je možný manažerům poslat reporty, protože u nějakých témat to, aby manažer pracoval s výsledkama, věděl o tom, je klíčový k tomu, aby se s tím něco dělo, protože když personalista jenom má na starosti interpretaci těch jako výsledků a řešení nějakých věcí, které nefungují, tak se často jako zahltí, s těma průzkumama se nic neděje, anebo nezná ten jako kontext, co se třeba řeší v nějakém jako týmu, můžou to být techničtější věci. Takže vidíme, že ty klienti, kteří rozposílají výsledky manažerům a zároveň pracují s tím souhrnným reportem na nějakém jako high levelu, tak v tom zpracování těch jako dat, tak jsou jako úspěšnější. Mm-hmm. Jakým způsobem s tím potom pracujete? Už jste nám naznačili, jste říkali, že jste si k tomu dělali ten workshop a pak to probíráte s tím kulturním týmem. Děláte to tak pokaždé nebo máte nějaké jiné metody, jak zpracovávat ty výsledky? Tak my dáváme souhrnné celofiremní výsledky, tak dáváme takový výtah nejdůležitějších informací a opatření, které se zavedly na té celofiremní úrovni, tak transparentně na internet, takže každý zaměstnanec i přes telefon se může podívat do sekce Arnold nebo průzkumy s Arnoldem, takže ty výsledky tam vidí i ty naše komentáře k tomu, co se povedlo implementovat. A zároveň pravidelně na takzvaných poradách vedení, kde je celý management přes, já nevím, kolem 250 někdy lidí nebo někdy 50 lidí, tak ty výsledky prezentujeme také zde. Bylo třeba těžké přesvědčit management společnosti o tom, že byste Arnolda chtěli, nebo jste nemuseli, nebo to máte vysoké kompetence? Nemuseli jsme tolik přesvědčovat. Já myslím, že ty argumenty byly jasné. Oddělujeme se od mezinárodní společnosti, nastavujeme novou strategii a důležité, aby lidi tu strategii chápali a aby věděli, že se i co se týká jakoby nastavování nové kultury někam musíme nasměrovat dál. A i pro vlastníka firmy názor lidí je velmi důležitý, takže spíš si myslím, že to vítali, než aby to bojkotovali. A nějak pravidelně chtějí třeba vidět ty výsledky, reporty, nebo jako s ním jim stačí souhrn třeba za nějaké období? Většinou stačí souhrn. Mm-hmm. Jako toto byly výsledky, požadavky lidí, tohle byly kroky, které jsme podnikli. Přesně tak. Mm-hmm. Děkuju, to může být dobrá inspirace pro naše posluchače, jak pracovat potom i se svými manažery. Michale, Já bych bych možná k tomu doplnila, to je taky docela jakoby fajn věc, kterou máme. My máme ještě kolegu z našeho týmu, který s průzkumy má dlouholetou zkušenost a on je k dispozici, tam je uvedený na internetu kontakt pro manažerům, je k ruce, když by potřebovali interpretovat výsledky nebo pomáhat nastavovat opatření třeba v týmech nějaké. Takže je připraven kolega z našeho týmu, pomáhat, aby mohl reagovat a pomáhat. Takže to je taky důležité dát podporu těm manažerům, že ne všichni úplně si s tím umí poradit. Mm-hmm. Takže ze začátku my jsme pro ně dokonce dělali takové edukativní workshopy, jak pracovat s reporty, jak to vypadá, kam kliknout, na koho se obrátit a co je role toho manažera. To je důležité mu to říct, že on je vlastník určitých problémů nebo oblastí, které by měl řešit a některé věci na té celofiremní úrovni řeší pak ten majitel toho tématu, který s tím tématem přišel. Michale, můžeš ještě našim posluchačům říct, kdo vlastně z tvé praxe, nejenom tady z firmy Gaznet, ale i s ostatními klienty, kdo je vlastně ten
člověk, který je odpovědný, nebo kdo přijde s tím Arnoldem do té firmy? Koho se to vlastně týká? Je to interní komunikace, jsou to HRisti, může to být marketing? U menších firm třeba ani tyto oddělení nejsou. Je to tak, no. U větších firm, který má HR oddělení, tak je to často HR oddělení, který má průzkumy jako ve svý agendě a často právě témata, které jdou jako za spokojeností, kulturou, rozvojem lidí nebo adaptací, tak jako má ve své agendě HR. Takže pro nás je to ta jako styčná osoba, která třeba průzkumy nebo Arnolda do firmy zavede, přesvědčí o tom vedení, manažery. My jim třeba tady s tím i jako pomáháme vlastně vidět nebo vysvětlit benefity průzkumu jak nejvyššímu vedení, tak manažerům. A i třeba ty manažery jako zapojit do té implementace toho nástroje, jako vybrat s nima třeba nějaký témata, které jsou pro ně relevantní, ukázat jim, jak se pracuje s výsledkama. Že pro nás ten manažer je jako důležitý. On, když to bude podporovat, bude si ty výsledky s těma výsledkama chtít pracovat, vnímat to jako i data pro svůj rozvoj, tak to bude pak v tom týmu víc jako podporovat, bude s těma výsledkama pracovat. Takže hodně jako pracujeme s tím onboardingem těch manažerů, ale ten, kdo to tam přinese, tak je často personalista v nějaký jako střední větší firmě. Uhum. Můžeš nám ještě prozradit ze své praxe nějaké další příklady, jak s tím klienti pracují? Třeba nějaké zajímavosti? Je to jako hodně různý. My vždycky s klientama děláme na úvod takový workshop, kde se snažíme navnímat, jako, co řešejí, co je pro ně jako aktuální za témata a potom na to nasadit nějaký témata, který buď máme zpracovaný, anebo jim zpracujeme. Takže nějaká firma nám řekne, teď hodně řešíme retenci lidí, je pro nás těžký sehnat nový lidi, nábor teď je jako složitější. A zároveň jako chcem udržet ty specializované pracovníky, aby u nás byli spokojení. Takže když my navnímáme, že tohle je aktuální téma, tak tam pak máme třeba předpřipravený témata k tématům celková spokojenost, nějaká budoucnost v organizaci, pracovní vytížení a tak dál. Takže to nasměrujeme tady na ty témata. Někdy nám firma řekne, my procházíme nějakou organizační změnou a potřebujeme třeba tu změnu nějak jako mapovat, jestli lidi mají dost informací, jak tu změnu hodnotí, jestli se cítí třeba podporovaný v rámci té změny. Takže tam máme nějaký konverzace ke změnám. Někdy to může být třeba téma jako rozvoje lidí. Takže se snažíme jako navnímat, co oni řeší a pak jim nějaký téma to doporučit, ale pak Arnold může pomáhat i s nějakýma takovýma drobnýma tématama typu. My jsme teď organizovali team building, kolega, který to měl na starosti, tak si v Arnoldově zpracoval dvě konverzace. V první se nás rychle zeptal, kdyby jsme mohli. A co bychom chtěli dělat, co bychom nechtěli dělat, jestli máme nějaký další třeba typy komentáře na základě tady toho uspořádal team building a pak dál třeba spustil konverzaci, kde se nás zeptal, jestli máme všechny informace, předal nám tam nějaký věci, řekl nám, co si máme vzít. Takže se to dá vlastně používat tady pro ty jako bleskový průzkumy, kdy rychle potřebuju něco zjistit. A když si neprojdu kancelář, kdy dneska to je těžší, jak lidi pracují na remotu, tak nějaký jako nástroj pro rychlou zpětnou vazbu může být jako docela užitečný. Mm-hmm. Která témata z těch, co tam máte předpřipravená, teď v současné době jsou třeba nejžádanější, nebo co teďka firmy nejčastěji řeší? Jsou to ty témata hodně okolo celkový spokojenosti, nějaký jako lojality lidí, týmová práce je hodně využívaná a třeba v průběhu covidu jsme hodně řešili téma, jako jak nastavit práci na dálku. My to téma máme nazvaný efektivní práce na dálku. Hodně se teď řeší vlastně onboarding. My máme takový jako modul, takovou sekvenční konverzaci, kdy po prvním dni Arnold se zeptá lidí na nějaké věci relevantní po prvním dni, po týdnu se jich zeptá na to, jestli mají všechno pracovní vybavení, jak se cítí ve firmě, jestli dostal podporu od kolegů a vlastně pak v dalších momentech si Arnold dál povídá s lidma. Tak tohle je teď hodně jako aktuální, protože firmy se i zaměřují na to, nejenom jak lidi přivést, ale jak je dobře jako adaptovat do té firmy. A pak jsou to hodně customizovaný témata, že přesně firma za náma přijde s nějakým tématem, kterým zpracováváme na míru. Takže teď jsme třeba řešili v pár firmách benefity, kdy to personalisti nechtějí jako vypálit na základě nějakých vlastních jako přesvědčení, co lidi chtějí, ale chtějí se zeptat zaměstnanců, o co by třeba měli, o co by neměli zájem. Řešíme třeba i téma okolo hodnot, jako s Gasnetem teď s více firmama. Uh-huh. A Petře, jaké témata třeba čekají vaše zaměstnance v nejbližší době? Zítra končí průzkum na spokojenost, takže teďka ještě dneska přišla pomínka těm, kteří nevyplnili. Takže zítra končí průzkum jeden a v létě nás čeká diverzita, na diverzitu. A ty prázdniny jsou takové dovolenkové, takže i proto uděláme výjimku, že pojedeme diverzitu na 14 dní, protože bychom se mohli ochodit klidně o 20-30% lidí, kteří by to prostě promeškali.
a srpnu ještě uvidíme. Určitě si připravujeme vzdělávací nabídku zase, to děláme tradičně, aby jsme věděli, co do rozvoje dát, co lidi baví, co potřebují, v čem se potřebují vzdělávat a co naopak úplně nehodnotí dobře, takže to taky bude součástí. Takže tak a určitě se budeme doptávat i na věci kolem naší firmní strategie, protože to bylo taky velké téma. My ten nástroj Arnolda používáme taky na takovou edukaci, dá se říct, protože formou těch otázek taky zároveň edukujeme lidi a uvěřujeme, jak moc nebo málo rozumí tomu, co firma dělá, kam směřuje a proč. A pokud vidíme, že tam je nějaká kritická oblast, že teda lidi moc neví, tak vždycky navážeme nějakým edukativním webinářem a znova prověříme, jestli už to je teď srozumitelnější. Chcete ještě na závěr rozhovoru dodat něco k Arnoldovi, co by třeba personalisté měli vědět nebo jim něco doporučit, než se rozloučíme? Já bych možná začal, protože mi napadá jedna věc, že je to velmi flexibilní nástroj. De facto se můžete udělat na míru. Máte podporu LMC, kolegů, kteří vám s ním jako pomůžou, nebo už je něco přednastaveno, pokud na to nemáte kapacitu, nebo vám to i vyhovuje pracovat s tím, co je. A je fakt je to ta flexibilita toho, že to vlastně je to produkt, ale vy se můžete úplně udělat podle svého. Totálně. Jak mi přijde. Já bych doporučila naplánovat si témata dopředu, vědět kam, aspoň já nevím, pokud by to člověk dělal na měsíční bázi nebo v té firmě, tak vědět aspoň 2-3 průzkumy dopředu. Dělat komunikační masáž ve firmě, že ten nástroj tady je a pokud by chtěl někdo využít v týmu, někdo z vedoucích, tak ať se obrátí na ty, kteří se o to starají a to je taky fajn, protože si jenom divize třeba může změřit to, jak vnímají spolupráci uvnitř. Jenom kruh lidí. Možná ještě mi napadla jedna taková věc, úplně poslední, pardon, že my jsme od ledna na popud vedení, přesně nám říkalo, hele, my jako raději míň výsledků, ale jako pravdivých, tak jsme zavedli takovou otázku u každého průzkumu, že jako první otázka je jako, ahoj, tady Arnold, a druhá je, chceš se mnou pokračovat? A téma, musíme tam představit téma, a pak se zeptáme, zajímá tě to, chceš pokračovat? Zajímá ne, tak se dostanou na konec vlastně a vůbec jako neodpovídají. Takže jako jsou jednotky procent, zamyslím to, že to jako udělají, ale je to málo. Jo. Ale chtěli jsme tohle jako nastavit jako otevřenou kulturu. Nechceš se o tom bavit, raději žádná odpověď než vymyšlená. To je taková jako nebo z povinností. My jsme tím chtěli naznačit, že ten průzkum je opravdu dobrovolný a bylo to na podpůd i našeho nejvyššího vedení, čili management boardu. Takže i oni se jim záleží na tom, aby ten průzkum opravdu k něčemu byl. Já vám děkuju za rozhovor a za skvělé tipy přímo z praxe. Taky děkujeme. Děkujeme. Díky. LMC nahrávky.